Je sobota, tady se schůlej ke koncertu. Tady zrovna probíhá tržiště. Ovoce, zelenina sama. Vypadá to všechno na natur produkty. Já mám tady mirabelky za 6,80. No, hezký. To je pomalu dražší, jak tadyhle víno. A tadyhle ty mirabelky jsou taky za kilo. Máme ty lesní plody. Borůvky. Lištičky, síry. Takže dneska budu policajt a budu jezdit na motorce. A Bubeš pojede na Kačerovi tamhle zadu. Jo? To jsem chtěla něco hoštšího. No labuť tady nemají, no. Teď by byla hasič. To je normálně tady. Pánský kolotoč tohleto. No. Hučiši. No, teď jsme se dostali k jezeru uprostřed Darmstadtu. Okay, tady slouží jako koupaliště. No, někdy vidět, počasí je nic moc. Ale přesto se tamhle zadu někdo koupe. No a na závěr dnešního dne jsme se dostali do Růžové zahrady. Na kopci, je to Růžová zahrada, na kopci se jmenuje. Opravdu pěkná zahrada, je tady spousta kytiček, jezírka, travičky různý. Ořišáky. A ořišáky tady jsou tamhle plný. Lavičky. Konečně něco kloudního. Něco k snědku, no. Růže se člověk nenají, ale jsou tady pěkně udělané skulptury. Tady do pěkných znaků z letadla, to asi bylo hezky. No, mají tady kytiček spoustu. V Růžové zahradě. A tamhle i princezna vzadu. Thank you.